Ahoj hrdečky, vítejte u novýho videa. Dnešní video. Hola amigos. A těpou tady psy, je tady možná trošku ozvěna, takže nedá se nic dělat. Tyhle psy nejsou součástí videa, ale už jsou tady. Jelikož naším koníčkem je oblečení, hezký oblečení, a máme pár takových kousků, na kterých jsem jako hrdý, že jsme si mohli pořídit. Máme spoustu, na který hrdý nejsme. Určitě všichni víme, jak fast fashion funguje a jak všichni dokážou hrozně rychle všechno napodobit. Spousta lidí právě vůbec neví. Říkal jsem si, že by bylo zajímavý, když objednám z AliExpressu nějaký napodobeniny luxury věcí, které my sami máme doma, takže některé i tvoje věci. Já si budeme tady srovnávat jakoby ty drahý, krásné věci s těma fejkama z Číny. A jestli se vyplatí kupovat ty drahé věci nebo ty fejky, protože stojí třeba $2. Tady jsou pravý boty a tady je ta napodobenina. Takže první věc, co tady máme, jsou moje Balenciaga, já jsem to nějak se jmenuji, Bouncer Sneakers. A tady se prodávají na nějaké neoficiální stránce za 24,500. Jsou to fakt extrémně velký boty, jsou hrozně pohodlný. Jsou těžký. Nejsou moc pohodlný. Jsou strašně pohodlný. Jako ty je nenosíš, tak jak můžeš hodnotit? Protože podle té váhy, protože nemůžou být pohodlný. Jsou hrozně pohodlný. A tady byly dámský, pánský nebyly, ale i tak můžeme porovnat. Jakože už teďka můžete vidět, že ta podrážka je naprosto neporovnatelná. Tahle je fakt vložená, kdybyste vzali traktorovou pneumatiku, dává to smysl? Pneumatiku s traktorou a dali to na botu. A tohle jsou takové obyčejné tenisky z Decathlon, podle mě. Jako bylo by se srovnávat, že to je na velikost. Ale musíme srovnávat jako detaily a takové věci, jako podle mě. Ale mají to dobře napozor. Jo, ten design. Jakože poznal bys to, že to je fake, mají tam i takový detaily. A převážně to je tou podrážkou podle mě, protože tohle je fakt taková skoro jak u normální boty, akorát je prostě prodloužená nahoru. A pro porovnání, tyhle stály $16.5. Teda. Tohle je po poznání těžší, ta pravá. Podle mě cena je nějak 68 tisíc, něco takovýho. To si nevím. Stála 70. Ta menší je levnější. Tohle je small, oni jsou tři velikosti. Je mini, small a pak je taková obrovská velká. A je to Loewe Puzzle Bag. A zde je její dvojče. Ne, už ten spodek má jiný, ona tohle nemá ty špuntíky. Takhle, původní puzzle bag měl ty špuntíky dole. Oni potom, aby ušetřili, taky dali pryč. A teďka znovu ušetřili, protože si všimnete na té tašce, tak ona se jmenuje puzzle bag, protože je dělaná z několika kusů kůže. A teďka oni udělali to, že oni vlastně vzali jeden kus kůže a jenom ho sešili. Že tady vidíte mezery mezi těma švama. Teďka oni sešijou, prostě, ta látka se jenom překládá, že není jakoby vyříznutá několikrát, ale překládá se. A tahleta je teda ta dražší, protože to je udělaná z několika kusů. Podle doteku vidím, že to není kůže, obvykle. Ne, ale to hrozně tvrdí, že tahle taková měkounká, prostě příjemná. A tahle taková tvrdá prostě. Jako podle mě člověk, co se v tom jako nevyzná, nebo vyzná se třeba i míň, by měl problém poznat. Tahle třeba taška patří k tomu quiet luxury, že tam nikdy nevidíte extra loga, nebo tak. Je tady takový imprint vlastně loga Loewe, ale jinak tam nevíte nikdy žádný nápis nebo tak. Je to prostě ikonická taška a kdo ví, tak to prostě pozná, kdo neví, tak to asi nepozná. Takže víme, že tahle stála 65,70 a tahle stála 16,62, takže dost podobně jako to předtím. A ta kapsička tam je tak. Kde je dokonce to? To ne? 63 700 je stelecí kůže, vevnitř je len a bavlna. Takže 63 700 dark khaki green. No, tak váhle. Jak se jmenuje? Jakože je originál je těžší, pochopitelně, ale neřekl bych zase o tolik. No a já se hlavně myslím, že tam to zase bude nějaká dámská velikost, takže budou menší. No. Ne, pánský stojí 18 400 a dámský tady jsou za 11 000. Takže tyhle ty byly za 18 400, já jsem teda neuměl. A teď jsem si všiml, původně stále nějak 20. Teď jsem si všiml, že ty jsi dole nesundal ty nálepky, jako když jsou tu s nálepkou na bodě, což je docela ostuda. Hej, to jsou prostě kumáky jak blázen. Pokud by se ptali, tak jsou krásný, ale nejsou zrovna pohodlný. Tyhle ty... Kolo, když máte špatný kolena jako Lubošku, to je fr. Vzal nějakou dětskou. Ne, to je jako dámská nějaká, ale jakože jsem překvapený, že
to je docela dost podobný. To je úplně, úplně jedna ku jedný. Ale oni mají, když se podíváš na tu podrážku, tak oni mají i úplně stejný print podrážky. No, protože je to napodobenina. Ale úplně, takže je úplně, úplně. Ale tyhle jsou hodně podobný. Že zrovna s tou podrážku, že by se ale vnitřek je jiný. Tak jo, ale vnitřek nikoho nezajímá, ale no. 39 to jsou, tohle jsou 39 a stály 16,95. Tam všechno stojí asi 17 dolarů. To nemůže být 39. Tak jo, ale třeba tady, tady budeš mít, nohu až jako posem, ale tady, tě vždycky se ti tady zasekne nárt, takže tu nohu máš reálně jenom posem. Takže oni jsou jako větší než reálně tvoje noha, protože tohle to není 43. Jsou fakt hodně podobný. Oni dokonce tady tyhle, oni jak to dělají, jestli to nějaký odlitek nebo něco, oni tady mají takovou středovou čáru, prostě z výroby, a oni mají úplně to stejný. No tak to je podle mě ta výroba. Vzal jsem tady tvoji žetnou skabelku a tam mě přišla ta fíková. A zjistil jsem to až dneska, takže tady tohle vám neukážu. Na to jsem se znamená těšil. Ten moment bych dal dislike na video. Ne, vydejte všichni okamžitě, prosím pěkně, jsou Vánoce, teda už asi to bude po Vánocích, když se na to díváte. Dejte prosím like, odběr a... Sledujte nás na Instagramu. Juhu. Další věc, to asi nebudu skrývat. Protože to je, už to vidíš, není to žádný dust bag, protože to vidíš. Tohle jsou Ami svetry, já mám tenhle šedivý, už má ten krémovej. Sanko, mohl bys mi vysvětlit? Tady u těch asi vím, kolik stále, tohle stále něco přes 9000, to není 9330 korun, stojí tenhle svetr. Absolutně miluju ten svetr, je hrozně příjemný, mega hřeje, já tady kontroluji pes. Ale strašně žmolkuje, úplně extrém, už třeba po třetím nošení, tady na rukávě všude v podpaží se udělali žmolky. Ale každý svetr žmolkuje. No, svetr za 2500 by nemusel. A tady, kdyby se ti objednal, když třeba tenhle se bude to objednáváš ze velikosti, co zvukáš, to je. Elko. Takže když budeš mít tenhle někde v prádle, tak si můžeš vzít tenhle ten. Ne, tak tam tady bys poznal, že to je fake. Já si teda absolutně nemyslím, protože... Ne, ta červená je... Let me explain. Tady hodně záleží na materiálu, protože to bude vlna, to bude nějaká, nebo něco takového, nějaká 100% vlna, ukáž. Já ten materiál to mega vím, že to je úplně jiný, jakože to je úplně jiný svetr a ta červená na tom srdíčku je úplně jiný odstín, že na tom mým pravým je taková jako dark červená, taková jako krev a tady je prostě taková... Tohle je 100% panenská vlna. A tohle to prostě bude nějaký něco, ale jakože pokud, říkám znovu, se ne, že nevyznáte v těch věcech, nebo prostě pokud... Ne, tak zrovna se... Hej, ujte, mají i vysačku, ale... Ne, jako ze všech věcí u toho svetru bych to poznal nejvíc, že je nepravý. Ano, protože ten svetr máš, ale pokud podle mě bys viděl na někom tenhle svetr a třeba bys nevlastnil nic od Ami, tak bys si řekl, a my se teda, protože víš co, jestli na té kameře, podle mě, kdybych tak udělal svetra, tak podle mě, vy to musíte vidět reálu, abyste to mohli, jakože, abyste mohli vidět, o čem jako mluvím, nebo co myslím. Oni reálně mají prostě úplně identickou vysačku za krkem. To je jako taky čumem. Tohle je podle mě zatím nejpovedenější byly asi ty boty, ale říkám, pokud třeba nevlastníte tenhle svetra, viděli jste ho někdy na ulici, tak si řeknete, že to je pravý, protože to je fakt podle mě mega dobrá napodobenina. 32 dolarů 30. No tak nebyl to levný. Možná proto je taky nejpromakanější, jakože má tam i ten vnitřní štít, jak to jsem mega překvapený, že teď mu dám na Vánoce, protože to je pravý. Takže pokud někdo ode mě ze známý dostal tenhle svetr, tak jsem ti dal tenhle samozřejmě. Ne, pokud by se někdo z vás chtěl tenhle ten svetr, tak mi to napište do dokumentářů, já bych tenhle svetr asi klidně nosil. Ne. Není nic špatného na tom nosit fakey. Ano je. Není nic špatného na tom nosit jako neznačkové věci. Ale je podle mě špatný nosit věci, které jsou fejkový, protože napodobujou ten originál a jakoby kazí ten biznis. To jsou nástrahy. Tak jako poslední napodobenina, tady je taky tvoje věc. A jsou to brýle. Jsou to tyhle Prada brýle. To jsou takový jako úplně jedny z nejvíc basic. Jo, oni je furt dělají v nějakých jinakších variantách, ale jinak jsou... Jako trošičku obměňují, ale jsou víceméně vždycky stejný. Já jen miluju, jsou to totálně mají go-to brýle. Já jen myslím neustále. A přežijou úplně všechno, protože kolikrát spadu. Jakože já... Se svýma brýlema já zacházím hrozně, já to vím, já prostě... Kolikrát mu spadly prostě někde ve městě, úplně to křáplo, já jsem si se rozletěl na 10 kusů a oni furt jako držej. Jakože ta kvalita tam je. Já mám taky Prada brýle, ale myslím si, že teď, co jsem objednal, se víc podobají těmhle svým, protože tyhle mají na těch pacičkách takový jakoby diamantový výdrus a myslím si, že tyhle taky.
Ty fakt, co je zapalený. No já bych konec, že ještě fikový jsou těžší teda. Ale hrkaj. Jsou moje. Ne, tyhle jsou tvoje. Ty to ani někoho znáš. Jako je pravdě, když se podíváte na tom sklíčku, tak tam je napsaný Prada, ty už máš děl úplně sedřený. Takže máš Prada. Jakože, ty vole, tyhle, kdybych viděl, tak si myslím, že jsou real. No počkej, jsou jinak velikostně. No jsou trošičku. Ne, hodně. Když se zadělá, jsou hodně. No dobře, ale říkám zase, kdyby si potom někde šel, tak to nepoznáš. Vypadají dobře celka. Ale já, jakože to je subjektivní věc, ale já, jak jsem prostě zvyklý na ty moje, tak takhle poznám, že to nejsou ty stejný, ale nějaká jako osoba, která je nezná, tak je už by to už nepoznala. No ale ty tvoje jsou už úplně pošrávaný a špinavý, takže vypadají mnohem víc fejkově než je tyhle. Ale ty Prada brýle, kolik stály? Pro mě stály tak desítku. Osmičku. Tak moje stály desítku v Neváně, tyhle stály osmičku na zelenou, si kupovali, myslím. Jo. Ale prostě, když máte ten Prada brýle pravý v ruce, tak oni jsou prostě fakt takový bytelný, že tyhle prostě jsou takový ty hrkačky, jak takový prostě z H&M, tak si koupíte. Ale tyhle jsou fakt takový prostě sturdy, jak to řekneš česky? Nevím, co to znamená. Prostě bytelný, takový no, tak prostě, bytelný. Že to je jak jeden kus. A ty fejky, takže tyhle se stály osmičku a tyhle stály jenom $3.22. Za mě nejvíc povedený jsou asi ty brýle a ty boty. Za mě svetr a ty brýle a boty. Napište mi dolů do komentářů, jaký další takovýhle videa byste chtěli vidět, nějaký porovnávání nebo testování, objednávání nějakých známých značek, už jsme dělali Swarovski, dělali jsme Skins, teďka děláme tady tohleto. Dejte mi vidět, pokud chcete ještě něco takového, nějaký inspiro komentářů a my se vidíme u dalšího videa. Pa, pa.